Narodil se Kristus Pán, veselme se. Dobrý. Ježiš, to je strašný, co tady děláte, radši točí ten futsal, nebo jak se to jmenuje, pro boha. Malá kopaná, ty. Dobře. Čau, vítáme vás zpět u magazínu Starobrno univerzitní ligy v Malé Kopané. Dnes jsme si pro vás připravili třetiligový speciál. V prvním zápase, na který se společně podíváme, se střetli Boca Juniors a Středoslováci. V posledním podzimním kole se střetli týmy Boca Juniors a Středoslováci. Zatímco Juniors se před zápasem nacházeli na 8. místě, Středoslovákům patřila 5. pozice, která zaručuje postup do druhé ligy. První polovina zápasu patřila Juniors, kteří si vytvořili několik šancí, včetně nastřeleného břevna. Nerozhodný stav však vydržel až do 18. minuty, kdy hráčům v oranžových dresech zařídil vedení Filip Těžký. Dave Kovář mě otevřel prostor krásnou přihrávkou od beka a já jsem měl úplně volnou dálnici uprostřed, tak jsem prostě zkusil vystřelit a prošlo to tam pěkně pod břevno. Takže jednoduchý gol. Kromě dvou střel se v prvních 15 minutách druhého poločasu týmy do šancí nedostali. Až 10 minut před koncem se Richard Bémr ocitl před brankářem a vyrovnal na 1-1. Juniors si mohli vzít vedení zpět, ale trefili pouze tyč, naopak hráči v bílých dresech 3 minuty před koncem otočili díky Ondreji Mozolovi na 2-1. Ztratila se tam lopta, super vlastně prepadlo, stali jsme tam myslím, že traja vpredu a rychle jsme si to prihrali a mně se to podarilo dočiknout do brány, takže vlastně za superové chyby jsme ťažili. Na to jsme vlastně čekali celý zápas. Skóre se už ve zbytku zápasu nezměnilo. Středoslováci si připsali 4. výhru v sezóně a udrželi si 5. místo. Junior skončí podzim se 2 výhrami na 8. místě. Munčo, a co tam máme dál? Další zápas ad hoc proti Tykadlům už byl vyrovnaný trochu míň. No a na ty nejlepší momenty se podívejte v následujícím sestřihu. Utkání ad hoc a Tykadel bylo střetnutím favorita třetí ligy s týmem z chvostu tabulky. Zatímco Tykadla za sebou měly doposud pouze jednu prohru, ad hoc jenom jedno vítězství. Ad hoc ve žlutých dresech se od začátku zápasu vrhali do šancí. Jako první však skórovali Tykadla, konkrétní Jiří Hánl, a to už ve 4. minutě. Po zbytek poločasu už však potřebovali oba týmy trochu více štěstí k proměnění gólových šancí. Toho se dočkali Tykadla až ve 35. minutě díky střele Mária Papaje. Po tom, co se ad hoc nepodařilo proměnit svoji velkou příležitost na snížení skóre, se Tykadla opět ujali slova a ve 45. minutě po výborně rozehraném rohovém kopu se do brány trefil Jiří Hánl přímo z voleje. Vedení Tykadel na 4-0 navýšil Miroslav Direš a v zápětí další trefou rozhodl utkání pohotovým zakončením po chybě v obraně ad hoc. Ad hoc se už do konce zápasu k zakončení nedostali a Tykadla tak oslavili vítězství zápase 5-0. Ti dostali, chudáci. Tak to se ale ještě počkej na utkání Loverboys AFC Cokoliv. To dopadlo totiž celkem podobně. V posledním kole třetí ligy se utkali FC Cokoliv a Loverboys. Zatímco FC Cokoliv v pořadě neúspěchů a dvou remízách na svoji první výhru stále čekali, Loverboys za sebou měli už několik vítězství. Loverboys vytvořili nátlak na soupeře hned z počátku utkání a už ve 3. minutě svou šanci proměnil Pavel Ondráček. I přes neustálý nátlak Loverboys se jim podařilo vstřelit další gol až v 15. minutě díky přesné střele Robina Krumholce, který o 4 minuty později zvýšil vedení na 3-0. Po 4. gólu, který vstřelil Tomáš Ondráček, se FC Cokoliv naskytlo několik příležitostí, které ale nevyužili, a vedení Loverboys tak ještě navýšil Pavel Ondráček. I za stavu 4-0 hráči v zelených hru nevzdávali a aktivně si chodili pro šance. Oliver Sázavský však svou bránu uchránil. My jsme věděli, že budeme hrát dneska s těžkým soupeřem. Zkoušeli jsme něco dopředu, ale zatím jako to není úplně tak, jak bychom si představovali. A tak možná pár šancí se tam objevilo, soupeř hrál hodně dopředu, takže jsme dostali pár příležitostí, které jsme neproměnili. Ve 32. minutě přispěl svým gólem Sebastian Killer a posledním střelcem zápasu se stal Robin Krumholec, který se o vítězství zasloužil 3 góly. Konečně jsme se dneska dostali k výhře po dvou prohraných utkáních, takže mám určitě radost. Vysoký výsledek, takže jsme si zlepšili skóre a myslím, že spokojenost z naší strany. FC Cokoliv se tak svého prvního vítězství nedočkali, zatímco Loverboys se radovali z vysoké výhry 7-0. Dost zápasu, vytahuji brýle a jdeme na výsledky.
Michale, řekni nám, jak vypadá tabulka třetí ligy po podzimní části. Na prvním místě jsou Dopiem a Pudem s 22 body. Jeden bod na ně ztrácí Herta Zevlín a ze třetího místa je dotahují Tykadla s 20 body. Nechme už ale třetí ligu a podíváme se, jak vypadá tabulka ve druhé lize. Tam se na prvním místě stále drží Premrhané Talenty se 17 body. 3 body na ně ztrácí Valaští Dřeváci a třetí místo patří Drtičům. Nutno také podotknout, že na rozdíl od třetí ligy, kde se hrálo 9 utkání, ve druhé a první lize se hrálo pouze 7 zápasů. A jak to vlastně vypadá v té první lize? První lize stále vládne Agrostroj s 19 body a velkým náskokem před The Invincibles, kteří doposud získali 15 bodů. O bod méně mají potom na třetím místě RBSS. Tak, a to je od nás z dnešního třetiligového speciálu vše. Těšit se na vás budeme opět na jaře, až bude trochu teplo. A já jsem taky zvědavý, jestli po zkouškovém období neprořídnou trochu týmy. To já taky. Tak čau. Ahoj.